Rozhodnutí prezidenta republiky ze dne 4. června 2012 na návrh vlády a podle zákona o ozbrojených silách České republiky se dnem 30. června 2012 odvolává armádní generál Vlastimil Picek z funkce náčelníka generálního štábu armády České republiky. Pane prezidente, odevzdal jsem funkci náčelníka generálního štábu armády České republiky. Rozhodnutí podepsal prezident republiky Václav Klaus. Rozhodnutí prezidenta republiky ze dne 4. června 2012 na návrh vlády a podle zákona o ozbrojených silách České republiky se dnem 1. července 2012 jmenuje generálporučík Petr Pavel do funkce náčelníka generálního štábu armády České republiky. Pane prezidente, předal jsem funkci náčelníka generálního štábu armády České republiky. Rozhodnutí podepsal prezident republiky Václav Klaus. Chtěl bych poděkovat panu hermádnímu generálu Pickovi za jeho výkon této nejvyšší armádní funkce. Měl jsem šanci ho sledovat nejenom celou řadu let jako náčelník vojenské kanceláře prezidenta republiky, ale i v této jeho funkci. A já myslím, že se tomu osvědčil a že naší povinností, abychom za tuto jeho dlouholetou činnost poděkovali. Já bych toho využil k tomu, že bych mu rád předal zlatou plaketu prezidenta republiky, což je ocenění takového osobního typu, který jako prezident republiky dávám těm, kteří vynikli ve svém oboru, ve své činnosti, stali se veřejně uznávanými osobnostmi, obohatili mne osobně. Já myslím, že pan generál Picek je přesně tou osobou, které jsem všechny tyto charakteristiky, všechny tyto tři atributy týkají. Já myslím, že uspěl v těchto svých funkcích a já bych jim chtěl tímto poděkovat. Dovolte mi zároveň, abych poblahopřál našemu nástupci, aby tuto nelehkou funkci vykonával úspěšně, aby se mu dařilo, aby zůstal svým, aby nepodléhal vnějším tlakům, které nepochybně existují. Jsem si plně vědom složitosti úkolů armády v situaci současného snižování rozpočtových výdajů do armády a věřím, že se s tím utkáte úspěšně a jsem vždy připraven vám v této vaší činnosti být nápomocen.